let's have it. Look, I don't know what the hell your point is, but... Point is of no return, and you've reached it! I'm
Yeah.
Na narozeninách je jedna strašně krásná věc. I když má člověk 60. nebo 70. narozeniny, tak je má vždycky jenom jednou za život. No, já mám dneska 27., takže všem vám přeju všechno nejlepší, protože já moc jako na ty narozeniny nedám. Tady máte takový dortíček ode mě, doufám, že jste ho všichni viděli, je ve tvaru gramofonu. Asi se stalo trošku přemlouvání cukrářky, protože oni nevěděli, co to je gramofon, ale jako povedlo se nakonec, kdo můžete, tak se podívejte, protože ten dort stojí za to, když tak teda požádám kluky, aby ho zvedli nahoru trošku, když tak pojďte sem ke mně nahoru a zvedněte ho nahoru. No a samozřejmě ke každým narozeninám patří pořádní šampáň, že jo? Takovýhle narození jsem fakt ještě nikdy v životě neměl. Díky všem! A hlavně díky Taše a Filipovi, jestli dá zrově tamhle nahoře. Filipe! How are you, Filip? Are you there? Filip! Hi! Hi! No. Má někdo dát šampaňský? Já jo. Kdybych náhodou nad ránem nechodil, tak prosím, promiňte mi to. Jo, a teďka tenhle dort je váš! Ale prosím, opatrně. A Taša, play the music all night long. Na Tašu vám musím něco prozradit. Taše se povedl životní úspěch, kterým se zazí nejlepší DJ v Británii, protože minulou sobotu mixovala na nejlepším britském rádiu Radio One. Essential Mix, který vyjde příští měsíc na CDčku a Taša se tak zařadí mezi ty mail! We'll be right back.
say? What the fuck are people gonna have to say? What the fuck are people gonna have to say? What the fuck are people gonna have to say? What the fuck are people gonna have to say? What the fuck are people gonna have to say? What the fuck are people gonna have to say? What the fuck are people gonna have to say? What the fuck are people gonna have to say? What the fuck are people gonna have to say? What the fuck are people gonna have to say? What the fuck are people gonna have to say? What the fuck are people gonna have to say? What the fuck are people gonna have to say?
We'll be right back.